Nejděsivější zážitek z kempování. Tohle je ta nejděsivější věc, kterou jsem kdy zažila během kempování. Žiji ve východním Oregonu a moje máma žije v západním Oregonu. Jela jsem jí na léto navštívit a ona je velmi venkovní typ, takže jsme jednoho dne vyrazili hodinku autem z jejího města, na pobřeží. Skončili jsme v bezplatném kempu na vrcholu jednoho z kopců. Šlo tedy o obrovské úpatí kopce pobřežních hor, asi 25 minut jízdy od hlavní silnice, až k vrcholu. A ten den jsme tam byli jediní táborníci. Zbytek dne jsme pak odpočívali, dělali si jídlo a tak dále. Potom přijel na vrchol nákladák plný chlapů a dali se s mamkou do řeči. Nevím o čem, v tu chvíli mi to nepřišlo nějak podezřelé, tak jsem neposlouchala. A potom odjeli. Teď trochu přeskočím k prostředku noci. Probudila jsem se, mamka seděla ve stanu. Nespím moc tvrdě, takže jsem slyšela její lapání po dechu a to mě probudilo. Jakmile viděla, že jsem vzhůru, dala mi ruku přes ústa, protože už jsem se chystala zeptat, co se sakra děje. Bylo hrobové ticho a pak najednou byly slyšet kroky, přímo vedle stanu. Dokonce ta malá klopa, která zakrývá zip, se hýbala. Naštěstí máma reagovala rychle a chytře a řekla velmi nahlas. Kenny, vytáhni pistoli. Kenny je můj otec, ale na tom nezáleží. Jde o to, že tam s námi nebyl. Ani on, ani nikdo jiný, jen my holky. Potom ti lidé odešli. Naštěstí se nic nestalo, žádná újma. Díky bohu za mou mámu. Nikdy si nezahrávejte s Ouija board. Na střední škole jsme si s kamarády jednou v noci pohrávali s Ouija board. Nebylo to poprvé, už jsme to dělali i dříve, ale nikdy se nic pozoruhodného nestalo. Obvykle jsme to dělali, abychom se navzájem vyděsili nebo abychom vyděsili naše holky. Všichni jsme si mysleli, že je to jen legrace. Té noci nebyl nikdo doma, krom nás sedmi, a byli jsme všichni pohromadě u Ouija board. Jedna z holek to chtěla vyzkoušet, nikdy předtím to ještě totiž neskoušela. Tentokrát to bylo jiné. Tabulka dávala odpovědi, které se zdály opravdu historicky přesné, co se našeho města týče. Tyhle věci nás samozřejmě nezajímaly. Ale zkrátka, duch, který s námi komunikoval, tvrdil, že to byl desetiletý chlapec, který zemřel na tomto pozemku v roce 1800 a byl na něm také pohřben v neoznačeném hrobě. Kamarádi, u kterých jsme totiž byli, bydleli na farmě na okraji města. Všichni jsme byli trochu vyděšení, protože Ouija board nikdy nebyla tak detailní a důsledná. Stále jsme však byli skeptičtí a všichni jsme předpokládali, že se jeden z nás snaží vyděsit i ostatní. Nakonec se jeden z mých kamarádů zeptal, zda by duch mohl udělat něco, aby dokázal, že je tu opravdu s námi. Tabulka ukázala slovo ano a pak napsala písmeno po písmenu. Z, A, K, L, E, P, A, T. Zaklepat. Potom se planšeta zastavila. Všichni jsme na to jen mlčky zírali a pak se v okně hned za námi ozvaly tři údery. Venku se svítilo, ale absolutně nikdo tam nebyl. Už jsme se té podělené tabulky nikdy nedotkli. Zapomenutá vzpomínka z dětství. Když jsem byl dítě, můj pokoj byla jediná ložnice, která směřovala do přední části domu, do ulice. Když mi bylo asi 8 nebo 9, probudil jsem se a táta mi klidně, ale rázně řekl, abych vstal, šel do koupelny a zavřel za sebou dveře. Byl jsem naštvaný, protože jsem napůl ještě spal, ale poslechl jsem ho. Zjevně jsem byl unavenější, než jsem si myslel, protože jsem usnul na podlaze koupelny. Druhý den ráno jsem se zeptal mámy, co se stalo. Zdála se rozrušená a zmatená. Podíval jsem se na tátu jako blázen a zeptal jsem se jeho, proč mě v noci budil. On ale popřel, že by něco takového udělal. Byl jsem frustrovaný až k slzám, ale nakonec jsem to nechal být. Teď trochu přeskočím. Univerzita. O jedních prázdninách jsem byl zpátky doma u rodičů a rozhodl jsem se zeptat znovu. Sem tam jsem na tu noc myslel už roky a chtěl jsem to prostě vědět. Tentokrát na to táta řekl. Ha, přemýšlel jsem, jestli si na to vůbec pamatuješ. Ukázalo se, že mnoho domů v našem bloku bylo před všemi těmi lety vykrádáno a vandalizováno. Někdo se vloupal do garáže a tak se dostal přímo do domu. Můj pokoj byl z části nad garáží. Můj táta to slyšel a tiše mě dostal do bezpečí. Potom zavolal policii a pachatel či pachatelé utekli. A nikdy je nechytili. Jelikož moji rodiče nechtěli mít doma vystrašené dítě, léta předstírali, že se tehdy nic nestalo. Sice v tomhle příběhu nejde o nic nadpřirozeného, ale rozhodně to bylo znepokojující.
proč byste nikdy neměli otevírat dveře cizímu člověku? Tohle se nestalo mně, ale mojí sestře. Jejímu manželovi a jí se před několika měsíci narodilo první dítě. Můj švagr měl zrovna noční, zatímco moje sestra byla doma a starala se o jejich dítě. Kolem 2 hodiny ráno uslyšela hlasité klepání na zadní dveře. Šla to zkontrolovat a uviděla paní, jak bouchá do dveří a prosí mou sestru, aby ji pustila dovnitř. Paní tvrdila, že jí právě zmlátil její chlap a jde po ní, hledá jí. Moje sestra váhala, zda jí věřit a pouštět jí dovnitř, protože měla v domě novorozeně a nechtěla do takových věcí vůbec zasahovat. Tak má sestra řekla té paní, že jediné, co pro ní může udělat, je zavolat policii. Na to ta paní řekla, ať policii nevolá a pustí jí dovnitř. Tady už má sestra nabyla podezření. Šla si pro telefon a zavolala 911. Když se vrátila ke dveřím, paní byla pryč. Policie dorazila o několik minut později a mé sestře řekli, že stejná situace nastala o pár ulic dál. Údajně tato dvojice hrála divadlo o napadení tak, aby se společně dostali do cizích domovů. Jsem si jistý, že je to velmi běžné, ale když se to málem stalo mé sestře a mému synovci, děsí mě to. Možná jsem prokletý. Když jsem byl na střední škole, měl jsem těchto zážitků spoustu. V domě, ve kterém v té době žil můj táta, byl to opravdu starý dům, postavený na začátku 19. století. Jsem mnohokrát seděl v obývacím pokoji a zřetelně jsem slyšel, jak se v kuchyni otevírají a zavírají skříně. V domě jsme bydleli jen já a můj táta a věděl jsem přesně, kdy se zavřel ve své ložnici a dávno spal, ale i přesto byly tyto zvuky z kuchyně slyšet. Normálně pracoval můj táta od 7 do 3, ale někdy měl i odpolední nebo noční směnu. Jednou pracoval do 11 večer, mě bylo tehdy 17. Zhruba kolem 8 jsem seděl ve svém pokoji a hrál jsem Borderlands a zdálo se mi, že slyším kroky vycházející z obývacího pokoje, který sousedil s mým pokojem. A předpokládal jsem tedy, že se táta vrátil dřív. A tak jsem pokračoval v hraní Borderlands. Pořád ale slyším ty kroky, tak hru pozastavím a naslouchám. Kroky jen pomalu přecházejí sem a tam, mezi obývacím pokojem a kuchyní, v ustáleném rytmu. Vyděšený jsem v posteli začal počítat kroky. Vždy to bylo 15 kroků do obývacího pokoje a 15 kroků zpět do kuchyně. Netřeba říkat, že jsem tu noc nespal. Pak jsem třeba zažil situaci, tentokrát v domě mé matky, asi 2 roky předtím. Z ničeho nic mi každou noc přesně o půlnoci zazvonil budík. Myslel jsem si, že je rozbitý, tak jsem se ho prostě zbavil. 2 roky potom mi mamka koupila nový budík, tedy když mi bylo 17. A ten začal najednou o půlnoci taky zvonit. Nic jsem si z toho nedělal, prostě jsem ho vypnul. Další noc se to ale stalo zase a moje sestra mi připomněla, že ten starý to kdysi dělal taky. Tak jsem budík zkontroloval a ujistil se, že nejsou nastaveny žádné budíky. Zkontroloval jsem to pak ještě jednou, v 11:56. A samozřejmě o 4 minuty později mi zvonil budík. Vyděšeně jsem ho vyhodil. Následující noc jsem měl trávit u táty doma. Měl jsem tam i kámoše, táta tu noc pracoval. Kolem 2 hodiny ráno odešel do práce a můj kámoš donesl dokovací stanici pro iPod, abychom na ně mohli poslouchat muziku nahlas. Neměl jsem nastavené ani zapnuté hodiny a můj kámoš nevěděl o těch událostech z minulých nocí, takže si ze mě nemohl dělat legraci. Asi 2 minuty poté, co táta odešel do práce, jsme uslyšeli zvonit budík z mého pokoje. Vešel jsem dovnitř a víte, jak když zapojíte nové hodiny, aniž byste je nastavili, tak ta čísla jen blikají? Tak tohle se přesně dělo. Ale jakmile jsem je vzal do ruky, začaly ukazovat půlnoc. A pak se sami vypnuli. Takže jo, nejsem věřící nebo tak, ale díky těmto zážitkům v něco paranormálního opravdu věřím. Moje máma randila s vrahem. Asi před 5 lety začala moje máma chodit s chlapem, kterého poznala na Seznamce. To by bylo v pohodě, holku, která se později stala i mou ženou, jsem taky poznal online. No, každopádně moje žena a já jsme toho chlapa nikdy neměli rádi. Nemysleli jsme si, že by byl zlý nebo něco takového, spíš byl jen trochu strašidelný. Byl hrozně tichý, měl hodně takové přivřené oči a odvrácený pohled. A občas říkal takový divný věci. Nebo třeba jednou jsme byli u mámy na návštěvě, ale zavolali jí do práce, takže jsme tam na ní čekali. Ten její přítel tam byl taky, ale strávil prostě těch několik hodin zavřený v ložnici. Těsně před Vánoci začaly mít moje máma a ten chlap nějaké trable.
Během svátku jsme mámu navštívili a ona to na nás všechno vybalila a my jsme jen pozorně poslouchali a říkali jí k tomu své názory a že by jí bez něj bylo lépe. Ale ona už byla rozhodnutá i bez nás. Chtěla se s ním rozejít. Přesně na Štědrý den. Ten den jsme ještě u mámy přespali a na Štědrý den jsme vstali brzy, abychom navštívili ještě tátu u něj doma. Neměli jsme v plánu tam zůstávat přes noc, ale silné vánice znemožnily cestu pryč. Ale sníh byl vlastně takové milé vánoční překvapení. Druhý den, hned jak byl klid, jsme vyrazili. Moje žena navrhla, že bychom se cestou mohli stavit ještě u mámy, jen jestli je všechno v pořádku. Měla z jejího teď už bývalého přítele opravdu špatný pocit. Auto mé mámy stálo na příjezdové cestě. Ale to ještě nic neznamenalo. Bydlí dostatečně blízko do práce, často tam chodí pěšky. A v jejím městě ještě nesněžilo. A taky má ve zvyku nezamykat vchodové dveře. To mě fakt přivádí k šílenství. No, takže jsme se pustili dovnitř sami. A v tu chvíli jsme si všimli, jak z dávkovače vody v lednici vytéká krev. Naplnilo to celý odkapávač a z něj to vytékalo na podlahu a udělalo to na ní obrovskou louži. Moje žena vykřikla a já se lekl. Smiřoval jsem se s tím, že uvidím máminu hlavu v mrazáku. Nervózně jsem k mrazáku přikročil a pomalu ho otevřel. A v něm jsem našel pytel mražených třešní, otevřený a nacpaný v mrazáku tak, že se vysypal na dávkovač ledu a roztál tam. V našem domě jsou duchové malých dětí. Před 4 lety jsem bydlela na velmi velkém statku, který byl předělán na 2 samostatné byty. Dům byl známý jako domov starých chlapců. Byl využíván k ubytovávání chlapců s problémy s chováním, ale následně byl uzavřen kvůli obvinění z obtěžování. Každopádně teda před 4 lety jsem tam bydlela se svým přítelem a svou 3letou dcerou. Moje ložnice měla velký krb, který byl zadělaný a vymalovaný. Jednoho dne jsem přestavovala ložnici a rozhodla jsem se postel dát ke krbu, kdy krb byl pak jako čelo postele. Tu samou noc, kolem 1 ráno, jsem zaslechla slabý hlas, který říkal: Mami, mami, mami. Posadila jsem se na posteli, ale nic jsem neviděla. Tak jsem se natáhla přes svého přítele snažit se vzít naší malou dceru a uložit jí k nám do postele. Snažila jsem se jí nahmatat, stále jsem slyšela mezi tím ten hlas, ale nemohla jsem jí najít. Můj přítel se probudil a rozsvítil lampičku a zeptal se mě: Sakra, co to děláš? Vysvětlila jsem, že se Amélie snažila dostat do naší postele a tak jsem se po ní natahovala. Ale nikdo tam nebyl. Naše dcera sladce spala ve svém pokoji. Pak přišla další noc. Zase kolem 1 hodiny, tentokrát začal otravovat náš pes. Kňučel u dveří, abychom mohli vyvenčit. Tak můj přítel vstál, aby ho vzal ven. Znáte ten pocit v posteli, když si vedle vás někdo lehne? Když se matrace stlačí dolů a cítíte v zádech teplo? To jsem přesně cítila, takže jsem předpokládala, že se můj přítel vrátil zpátky do postele. Převalila jsem se, ale můj přítel v posteli nebyl. A najednou jsem cítila, jak se ta podělaná matrace uvolňuje a zvedá, takže cokoliv, co předtím leželo vedle mě, v tu chvíli vstalo. Další den jsem přemístila postel na druhou stranu a za ty 2 roky, co jsme v domě nadále žili, se už nikdy nic podobného nestalo. Ofou jsem unikl smrti. Seděl jsem ve svém pokoji, bylo asi 11:30 večer a ze zdola jsem slyšel spoustu rámusu. Předpokládal jsem, že to byla máma. Slyšel jsem, jak jde po schodech do mého pokoje a u něj se zastavila. Tak jsem na ní zavolal, ale nic na to neřekla a šla zase dolů. Asi o 30 minut později jsem se šel dolů a našel jsem tam kus papíru s nápisem: Máš jediný štěstí, že jsem měl taky strach. A samozřejmě nám dole chyběla spousta věcí. Zavolal jsem mámě, ta byla stále na večeři se svými přáteli. Zavolal jsem policajty a zamkl jsem se v koupelně, i když jsem si myslel, že odešel, když si uvědomil, že jsem stále doma. Tohle byl asi můj nejděsivější zážitek za celý život. Neviditelný spolubydlící. Bydlím v děsivém domě. Slýchám hlasy, kroky. Vidím, jak se světla zapínají a vypínají. Jeden z duchů je docela ujetej na stříbro. Stále slýchám, jak to v šuplících hřinčí a někdy nůž nebo 2 skončí v úplně jiném slotu. Ale nejpodivnější nebo nejděsivější zážitek, který jsem měl, byla první noc, kterou jsem v tom domě strávil.
Nebyl jsem hotový se stěhováním, všude byly krabice. Ještě jsem nahoře neměl ani svou postel. Ležel jsem na staré futonové matraci a sledoval jsem video na svém mobilu, když v tom jsem najednou ucítil mravenčení. Až na to, že to nebylo na chodidlech, ale na temeni hlavy. A bylo to jak kdyby ve tvaru ruky. Řekl jsem nahlas dobrou noc. Zasl jsem světlo a pokusil se usnout. Když jsem se probudil, dveře od skříně byly pootevřené, ale jinak bylo vše nedotčené. Myslím si, že ať už byl můj neviditelný spolubydlící kdokoliv, přišel se první noc jen podívat, co jsem zač. Ta věc v prostoru pod schody. Když mi bylo kolem 16 let, moje rychle se rozrůstající rodina se konečně odstěhovala z domu, ve kterém jsem trávil doposud celý svůj život. Jak se dalo očekávat, strávili jsme během balení spoustu času vzpomínkami na věci, které jsme v domě zažili. V jednu chvíli jsem se rozhodl schovat se s baterkou do šatníku v přízemí a něco si číst. Byl to zvyk, který jsem dělával v dětství, abych měl svůj klid a pohodu. Je to takový ten obrovský prostor, který vede pod schody. Tam jsem šel asi 8 stop dozadu a na konci zahnul doleva do velmi nízkého, možná 3 stopy vysokého prostoru. Toto místo z velké části zabírala hromada starých dek a plyšáků. Tím pádem je toto nejměkčí místo na sezení a čtení. Asi po hodince jsem se trochu posunul a změnil polohu, která už mi nebyla pohodlná. A najednou slyším tichý, utahaný, chraplavý hlas, jak říká: "Vždy mě děláš šťastným." Rychle jsem sebou škubl, praštil se hlavou o nízký strop a prakticky jsem vyrazil dveře, když jsem se dostal ven. Po rozdýchání a vysvětlení mé rodině, proč mi v obličeji nezůstala žádná barva, jsem se tam vrátil, abych se podíval, co to sakra bylo. Byl to můj plyšový medvídek z doby, kdy mi byly 3 nebo 4 roky a já se zrovna pohnul přesně akorát tak, že jsem mu hlavou zmáčkl břicho. Když jsem mu ale teď zmáčknul břicho znovu, nic se nestalo. Tenhle chudáček medvídek, se kterým jsem si nehrál od doby, co jsem byl ještě ve školce, použil poslední své síly, svůj umírající dech, aby mi řekl, že jsem ho dělal šťastným. Ty jsi mě taky dělal šťastný, medvídku, ale teď jsem se málem podělal strachy. Můj let trvá už přes 30 hodin. Bojím se, že nikdy nepřistaneme. Letíme už skoro 30 hodin a letušky nepřestávají plakat. Před 30 hodinami jsem nasedl na noční let z New Yorku do Los Angeles. Po nástupu jsem viděl, že mám celou řadu pro sebe. Start proběhl bez problémů a brzy jsem se natáhl přes celou řadu, připraven ke spánku. Spal jsem několik hodin, ani nevím jak přesně dlouho, ale probudily mě silné turbulence. Je možné, že světla v kabině na okamžik zasla, ale byl jsem tak dezorientovaný, že těžko říct. Podíval jsem se na telefon a zjistil jsem, že je 4:03. Což mi do přistání zbývala asi hodinka. Když jsem se podíval z okna, trochu jsem se lekl. Nebylo vidět nic jiného než široký otevřený oceán. Spadla mi čelist. Mezi New Yorkem a Los Angeles přece žádný oceán není. Stiskl jsem tlačítko na zavolání letušky a mezi tím jsem pár minut strávil hledáním jezera, které mohlo být dost velké na to, aby vysvětlilo to, co jsem viděl. Škubl jsem sebou, když letuška zasnula světýlko. Na tváři měla šklep od ucha k uchu a po tvářích jí stékaly slzy. Jak vám mohu pomoci, pane? Zeptala se. Na okamžik jsem stuhl nad její reakcí, než jsem položil svou otázku. Kde to jsme? Proč to vypadá, že letíme nad oceánem? Otřela si z tváří slzy a stále se šklebila. Pane, asi za hodinu přistáváme. Dobře, díky. Řekl jsem na to. Když odešla, znovu jsem se podíval na čas telefonu. 4:03. Nezměnilo se to. Vždyť jsem čekal minimálně 5 minut, než za mnou přišla. Jak je možné, že se čas nezměnil? Otevřel jsem svůj laptop a viděl jsem, že taky ukazuje 4:03. Vytáhl jsem teda telefon a spustil jsem aplikaci stopky. Následující 2 hodiny jsem sledoval stopky a hodiny, stále dokola, a čekal jsem, až se čas změní. Ale nezměnil. Poklepal jsem na rameno starší dámy sedící v řadě přede mnou. Ohlédla se a na tváři měla naštvaný výraz. Ano, řekla tázavě. Nevíte, za jak dlouho budeme přistávat? Zeptal jsem se. Přihmouřila oči. Ta letuška říkala, že to bude ještě asi hodinu. Zmateně jsem zavrtěl hlavou. Letuška, vždyť jsme spolu mluvili skoro před 2 hodinami. Už jsme dávno měli přistát. Žena na mě zírala, jako bych se zbláznil.
Hodlal jsem pokračovat ve snaze jí přesvědčit o své pravdě, ale ucítil jsem ruku na svém rameni. Otočil jsem se a uviděl jsem letušku, jak se na mě zase šklebí a slzy stékají po tvářích na mé rameno. Pane, musím vás požádat, abyste se uklidnil, jinak budu muset uvědomit kapitána. Řekl jsem jí, že to nebude nutné a posadil jsem se. Sundala ze mě ruku a odstoupila. Letušky se u nás každých pár hodin zastavovaly a nabízely nám jídlo. Moje stopky stále běžely a nyní ukazovaly, že v tomto letadle sedím už déle než 30 hodin. Prošel jsem celou kabinu a snažil jsem se promluvit s dalšími pasažéry, ale všichni mi řekli, že očekávají přistání za hodinu nebo tak nějak. Asi před 3 hodinami jsem se pokusil dostat do první třídy. Dostal jsem se za závěs, ale zpět mě doprovodili 2 šklebící se letušky. Jejich stisk na mých pažích byl jako z oceli. Pane, kontrolka bezpečnostního pásu je rozsvícená, řekla jedna. Zůstaňte prosím na svém sedadle se zapnutým pásem. Přistáváme asi za hodinu, dodala druhá. Už jsem ztrácel naději, když v tom uličkou prošla žena, oblečená v obleku. Nepodívala se na mě, ani nespomalila, ale upustila kousek papíru na můj tác, když šla na toalety, v zadní části letadla. Než jsem ho otevřel, rozhlédl jsem se kolem sebe. Na papíru bylo napsáno: Taky jste uvízl? Vytáhl jsem propisku a napsal jsem: Jo, už je to 30 hodin. Složil jsem útržek papíru a položil ho na tác nejblíže k uličce. Žena pak vyšla z toalet a papírek si vzala, když mě míjela. Od té doby uplynulo už 20 minut. Nevím proč, ale mám pocit, že letuškám by se moc nelíbilo, kdyby zjistili, že takto komunikujeme. No, to je jedno. Musím něco udělat. Budu vás informovat o tom, co se bude dít dál. Někdy jsou věci jinak, než se zdají. Byl jsem se svým malým bratrem sám doma, když jsme najednou uslyšeli divný děsivý hlas z vedlejší místnosti, který říkal: Chlapci, pojďte sem, chci s vámi mluvit. Nevěděli jsme, kdo nebo co to může být, tak jsme utekli nahoru do patra. Zatímco jsme utíkali do našeho pokoje, slyšeli jsme někoho poblíž říkat: Myslíte si, chlapečci, že mi můžete utéct? Vidím všechno. V tu chvíli jsme byli podělaný strachy. Zamkli jsme dveře do našeho pokoje, popadli jsme naše dětské baseballové pálky a rozbrečeli jsme se. Byli jsme přesvědčeni, že nás sežere nějaké monstrum nebo zabije nějaký psychopat. A pak se to stalo. Ze skříně se ozvala hlasitá rána a to monstrum vyskočilo. Oba jsme křičeli, můj bratr upadl a já hodil pálkou na našeho otce s maskou klauna z It, hystericky se smějícího. Za celou tou věcí stál on. Nejprve dal všechny bezdrátové telefony v domě na reproduktor a řekl, že odchází vyřídit nějaké pracovní věci. Potom se vplížil zpět do domu, schoval se do naší skříně a takhle nás vyděsil.